Krátce před desátou v dnešním studiu 6 ještě představíme nový knižní thriller Osm světů. Zavede čtenáře do současného New Yorku a vypráví příběh 17-leté dívky, která se dostane do prostředí agentů, špionů a také zjistí, že na Zemi žijí osmisvěťané. Bytosti, které pocházejí z jiné galaxie. Osm světů je první díl budoucí trilogie. Jedná se o dílo 13-leté autorky Marcely Remeňové. To je teď hostem studia 6. Dobré ráno, respektive dopoledne. My jsme se domluvili, že vzhledem k nízkému věku slečně spisovatelce mohou tykat. Děkuji za to. Tu knihu si začala psát snad ve 12 letech. Jak ti napadlo napsat rovnou knihu? Tak já v podstatě ani nevím nikdy, jak na tuto otázku odpovědět. Prostě do té doby jsem psala rukou na papír a jednoho dne, ani nevím proč, jsem zasedla k počítači, začala jsem psát ve Wordu na počítači a z toho potom vzniklo 8 světů. Ale původně si psala třeba jenom krátké povídky, nebo už to byly delší nějaké díla? Tak většinou jsem se pokoušela právě o nějaké romány, ale nikdy mi to nevyšlo, nedotáhla jsem to do konce. 8 světů bylo první, co jsem dokončila. To jsou tvoji poradci, třeba rodiče tě doporučili, tak to píš už rovnou rozsáhlé. No tak ano, rodiče mi radí, jsou mými prvními čtenáři většinou a občas mi dávají i nějaké malé rady, ale nezasahují mi výrazně do příběhu, ten mi nechávají, ať si píšu, jak chci já. Nechala se třeba inspirovat také příběhem autora Christophera Paoliniho, který napsal fantasy román Eragon, on taky ho začal psát vlastně ve velmi mladém věku. Tak Eragona jsem rozhodně četla, všechny 4 díly, moc se mi líbil, ale nebyl to žádný impuls tomu, aby začala psát. Psala jsem z vlastní vůle a neinspiroval mě k ničemu. Pojďme teď k tomu, jak dlouho kniha Osm světů vznikala a už od začátku si věděla, že to bude trilogie. Měla si hned na začátku rozmyšlené příběhy postav až do té trilogie? Tak hned od začátku jsem nevěděla, že to bude trilogie. Tušila jsem, nebo jsem aspoň chtěla, aby to bylo vícedílné, ale kolik dílů jsem nevěděla, to až postupem času, kdy přicházely stále nové nápady, tak jsem si řekla, že by to mohla protáhnout až na třetí díl. A osudy postav od začátku jsem taky netušila, teď už to mám přesně dané, vím, jak celou trilogii zakončím a mám to i napsané v poznámkách ve svém bloku. Když bys měla představit příběh knihy Osm světů? Tak Osm světů vypráví příběh 17-leté dívky Lei, která jednoho dne, nebo spíše noci, zjistí, že její adoptivní rodina pochází z úplně jiné planety, nazývají se osmisvěťané a zároveň do jejího života nečekaně vstoupí mladík Harry, který je velmi sympatický, ale také ji velmi brzy zklame a spustí tím řetězec událostí, které by se jinak v lejně životě nikdy nestaly a ve kterých musí mnohdy bojovat i o svůj holý život. Právě tam jde o to, že sice tam je nějaká linie vztahová, která by se dala očekávat od 13-leté autorky, nicméně tebe baví prostředí thrilleru, agenti, honičky. Jak jsi k tomu dospěla? Tak v podstatě od jak živa, jakmile jsem měla věk tomu, aby to pochopila, tak jsem četla knížky tohoto žánru a dívala se také na takové filmy. Takže asi proto i teď píšu v tomto žánru, ale paradoxem je, že právě akční scény se mi píšou nejhůř, protože není jednoduché udržet napětí a spát. Ty studuješ gymnázium Jana Nerudy v Praze. Jak tvoji spisovatelskou kariéru komentují profesoři nebo učitelé? Jak spolužáci fandí ti? Jo, já si myslím, že mi rozhodně fandí a cítím v nich velkou podporu, i když přišli na můj křest a za to jsem jim velmi vděčná. A poslední věc mě zajímá, kdy bude hotový alespoň druhý díl trilogie, ne-li už ten třetí. Tak já doufám, že do roka, protože už ho mám rozepsaný. A třetí díl snad zase za rok od toho druhého, tudíž od teď za 2 roky asi. Svoji budoucnost vidíš právě v kariéře spisovatelky, nebo to bude spíš takový tvůj hezký koníček? Tak pokud to půjde a pokud se mi bude dařit, tak by jsem se rozhodně psaní chtěla věnovat i nadále a co nejvíc to půjde, když to bude slabší, tak bych k tomu přibrala i nějaké jiné povolání. A jaké, to ještě poradím vůbec netuším. Každopádně držím palce, ať se ti daří to psaní Osm světů. Je spisovatelka začínající Marcela Remeňová. Díky, hezký den. Naschledanou.